A teď už se dostáváme k druhému bloku, celkově k těm blokům, když se podíváte na ten program, a teď už vás nebudu zkoušet z těch jmen, která se tady dneska objeví v těch příspěvcích nebo v těch panelových diskuzích, ale myslím si, že pokud se věnujete menšinám v České republice nebo vzdělávání o menšinách a podíváte se na ta jména, tak budete se mnou souhlasit, že se nám tady sešel Dream Team, který byste chtěli sestavit jako ty nejlepší, kteří se věnují menšinám, tak všichni tady teď jsou a vy je všechny postupně uslyšíte, takže vás čeká skvělý program a do toho Dream Teamu bude sedět i Eva Strusková z Národního filmového archivu, která nakonec vás provede tou výstavou Pravda a lež filmování v getu Terezín, která bude na závěr. Tak tím jsem vám udělal takovou jako teď dobrou počáteční pozici, dobře se sem bude vstupovat. A ten první blok bude zaměřen na prezentace 4 projektů. Možná v souvislosti s tím, co říkal Michal, tak bychom mohli seřadit teď podle žebříčku oblíbenosti jednotlivých menšin, ale možná bude jednodušší seřadit podle abecedy. Takže seřadím podle abecedy názvu těch programů nebo těch organizací a podle toho sem budou jednotliví aktéři chodit a pustíme si prezentaci a oni vám každý v 15 minutách řekne něco o tom svém programu. Já se potom přesunu dolů, protože jsem si uvědomil, nevím, jestli se někdy díváte v televizi na přenosy z parlamentu, to jsou také ty nejdelší pořady, co dávají v televizi, a tam, když ten někdo mluví, tak mě nejvíc baví sledovat ty, kteří nemluví a sedí za ním. A proto, abyste mě nesledovali a sledovali jste ty, kdo budou mluvit, tak si sednu sem dopředu a zároveň budu jako signalizovat, kdyby náhodou ten čas už začal přetékat do dalšího příspěvku. Takže prvního, koho bych poprosil o slovo, a ještě poděkoval Michalovi, a poprosil, aby přišel na mé místo, tak bude, teď si musím podívat, jak to mám abecedně tady seřazeno, bude Ondřej Matějka z Antikomplexu. Tak Ondřej, je to vaše? Já vám pustím prezentaci. Dobré ráno. Já ještě pro mě je trochu ráno, takže než nastartuju ty vtipy, jako tady měl Petr Sokol, tak mě to bude trvat a asi se jich ani nedočkáte, protože to tak rychle nerozjedu. Tak já přijdu k tomu, co dělá Antikomplex. Antikomplex je organizace, která se 15 let věnuje reflexi zejména těch německojazyčných dějin českých zemí. V poslední době jsme se od té reflexe minulosti v pohraničí, v Sudetech, hodně vyvinuli do také něčemu, čemu se říká občanské vzdělávání s dospělými. Děláme teď dokumentární filmy o tom, jak se dá pohnout někam komunita a tak dále. Ale těm dějinám jsme věrní a od nich jsme vlastně vyrostli. A když se zaměříme teďka na to téma té konference, tak pravda je, že my vlastně s pojmem většiny a menšiny v podstatě nepracujeme. Vydali jsme tady teď knihu o německé menšině, ale to je trochu specifická věc, protože tam je to jakoby definováno takto a i tam vlastně se snažíme tu menšinu pojednávat právě jako součást nějakého širšího příběhu této země. Samozřejmě to není tak, že my máme ten alternativní neetnocentrický příběh této země sformulován a že bychom se ho snažili tlačit. Tak to není, myslím si, že ho tady nemá sformulován nikdo, ale minimálně se snažíme o to, co naznačil Michal Frankl, že se z pozice těch menšin snažíme navrtávat ten velký příběh etnocentrický, který je tak suverénně předkládán třeba v Národním památníku na Vítkově, kde prostě tak jako vlastně tam jsou jenom ty Češi a vlastně všichni ostatní z toho vypadli a ještě jsou tam ty Češi v tom jediném možném, nejlepším možném světle, jako ti demokraté, kteří všechny ty rány osudu ustáli a jako demokraté tu tedy jsou dál. A tak to je příběh, který nám přijde jednak málo věrohodný a jednak vlastně z hlediska naší současné situace neúplně potřebný. Takže to, jak my se snažíme ten velký příběh minimálně navrtávat nějakými otázkami, je, že se snažíme ukazovat, že z dnešního pohledu není tak úplně nosný, nebo že neodpovídá na některé otázky. To, jak to stručně řečeno děláme, ty cíle, tak ukážu dvěma úvodními obrázky. Jeden, tady ta první, to je náměstí v Abertamech, to je v Krušných horách, tedy v Sudetech.
A zároveň je to ale teď místo, které se dá vyfotit i jinde, to nemusí být jenom v pohraničí. A ukazuje velice jednoduše fotku vlevo nahoře před první světovou válkou, to je rok 1912. Pak tam máme rok 1939, je to, už je tam tedy pomník padlým z první světové války, ale ten hákový kříž ukazuje, že to je po obsazení Sudet Wehrmachtem. A pak jsou tam 70. léta, to samé místo, a pak je tam dnešek. A my vždycky u toho říkáme, že nás tam zajímá nejvíc ten dnešek, totiž že tam nic není. A to prázdno je vlastně nějakým způsobem hodně příznačné pro to, jak my vlastně jako společenství této země tady žijeme, že nemáme žádný skutečný konsenzus o tom, co vlastně nás spojuje, nebo reflektovaný konsenzus. Máme nějaký zvyklý, máme nějaký nějak prostě z nějakých důvodů, které ještě pospolu jsme, a určitě jsou věci, které nás drží pohromadě, není jich málo. Ale když bychom teď měli na takové uvolněné místo pro nějaký pomník, na nějaké centrální symbolické místo, něco dát, tak nebudeme vědět, co tam dát. A v Polsku by tam určitě dali sochu Jana Pavla II. My tam sochu Havla nedáváme, což je možná dobře, myslím, že to je jakoby ještě decentní, ale zároveň prostě to, čím to vyplnit, tak nevíme. A to, co se pak tady stalo vlastně na tom náměstí v Abertamech, tak je jakoby příznačné, protože před rokem se ta fotka změnila, nebo dneska už by vypadala jinak, a to náměstí bylo za peníze Evropské unie vydlážděno. To znamená, mně to přijde docela příznačné, že to je takový jako mentální horizont České republiky v tuto chvíli, prostě utratit evropské fondy, a ani to nám často moc nejde. Takže to tak jakoby o nás hodně svědčí. A ten zároveň ta fotočtveřice trochu ukazuje, nebo ta mikrohistorie jednoho místa ukazuje i ty příčiny toho prázdna nebo toho otazníku na konci, totiž, že tam jsou ty přeryvy, a ty přeryvy jsou jaksi integrální součástí našich dějin. To není tak, že vlastně se dají nějak snadno odestát. My můžeme sice v tom menšino-většinovém pojetí snadno říct, my Češi, co by většina, jsme tu menšinu odstranili, tím pádem tady zůstal ten jeden příběh. Ale to tak není. On nás vlastně ten příběh odstranění té menšiny dost podstatným způsobem nadále ovlivňuje a v podstatě definuje. A v tom pohraničí se to dá vidět explicitně, totiž to, jak tam ta společnost žije, jaké má vnitřně pořád ještě patrné narušené struktury, kolik kulturních statků se tam vlastně ztratilo a jak obtížné je to obnovit. A i když máte velkou vůli, tak obnovit něco jako pospolitý život v nějaké obci, kde se před 60 lety vyměnili obyvatele, je prostě těžké. Dnes už jsou v tom velké rozdíly, v tom pohraničí se hodně věcí děje, ale zároveň pořád, když se podíváte na tu bývalou jazykovou hranici, tak si můžete udělat krásnou komparativní studii o tom, co vlastně přesně zaniklo nebo nezaniklo. Doporučuji třeba údolí Jizery mezi Krkonoši a tím českojazyčným Podkrkonoším. Kde najdete nějaké muzeum, pokud na té německé straně vůbec najdete muzeum, tak jestli tam vůbec něco mají nebo nemají, jaké tam jsou spolky a tak dále. Takže to je taková jako první otázka, kterou ukazujeme, a která vlastně to menšinovo-většinové pojetí vůbec jakoby neřeší, jde tam o příběh této země a příběh jakoby náš, ve kterém prostě se vůbec nedá říct, že ta menšina ho neovlivňuje. Druhý takový způsob, který ukazuje, že jak se na ty německé dějiny českých zemí dívat, a který ukazuje, že nás to vlastně je to pořád tady, i když už ty Němci jakoby jsou pryč, a z hlediska tého česko-německého etnického konfliktu, tak jsme vyhráli na celé čáře a nemáme jakoby co řešit, ale ukazuje se, že vlastně máme co řešit, a tohle je konkrétní takový zase mikropříběh, to je model náměstí v Aši, který staví pan Karban. Pan Karban je mistr světa ve stavbě modelů lodí v lahvi a je to bývalý námořník. A protože je v Aši a Aš má takové trauma, jestli jste tam někdy byli se podívat, tak vlastně jako to město jakoby není. Tam je taková řada panelových domů a pak tam zbylo na okraji pár starých domů. A i ten nádherný evangelický kostel, protože Ašsko bylo jedna z takových evangelických enkláv u nás, tak ten pak v 60. letech při rekonstrukci vyhořel, takže tam vlastně fakt nezůstalo v podstatě nic z té staré substance. A je tam takové pro ty obyvatele to trochu trauma. A on se to trauma snaží řešit, nebo na to reaguje tím, že staví ten model, což vůbec není jednoduché, protože k tomu nejsou žádné archivní dokumenty. On to
musí vlastně dělat s tím, že vyměřuje ty fotografie a vlastně z těch fotografií se snaží odvodit měřítko těch domů a pak to postavit a vlastně tím jakoby trochu řeší něco, čemu se ve vztahu k Sudetům dá říkat fantomová bolest. To znamená, fantomová bolest je, když vám uříznou nohu, už ji jako nemáte a stejně vás bolí. A tak ten německý život, německojazyční život českých zemí už tady není, ale vlastně jako my stejně pociťujeme, že nám nějak chybí v něčem. A hodně bolestně to pociťují zejména ty lidé v tom pohraničí. Takže ty Sudety se dají, samozřejmě to nějaké přirovnání, mě neberte za slovo, ale ta fantomová bolest je něco, co se nakonec, čím více tam žijete, čím intenzivněji poznáváte ten život v tom, zejména v těch Sudetech, ale nejenom tam, tak vlastně vám tam jakoby něco chybí a je potřeba tu mezeru nějakým způsobem překlenout a vyřešit. A teď to říkám jednoznačně, aby náhodou zase nebyla nějaká mýlka, to neznamená ty věci vrátit, prostě dějiny se nevracejí, to nejde, jo? Ale aspoň mít tam ten otazník a hledat cesty, jak to nějak obrůst nějakými cestami a nějak se inspirovat. Tak teď několika konkrétním příkladům, jak by to mohlo vypadat, když, nebo jak se o to snažíme. Tohle je takový starší projekt, Tragická místa paměti, který ukazuje, dělali společně tady s kolegem Bohemikem, přijde na řadu za chvíli, a vlastně to byl takový pokus ukázat, vlastně tak na tom je vidět ta metoda, že vlastně neřešíme tematicky ty dějiny, přestože to jsou dějiny těch Němců, nebo dějiny nějakého konkrétního tématu typu vyhnání Němců, ale jsou to dějiny nějakého místa, kde ty žáci žijí. A tím, že jsou Zloun, Ústí nad Labem, z Chomutova, ze Žatce, z Kadaně, tak vlastně tam najdou příběhy, které poukázují k tomu tragickému zlomu. My jsme vzali období 38-45 a řekli jsme, a dělejte to u sebe doma. A vlastně najdou ty dějiny, jednak je najdou v celkem ucelené mozaice. Není to tak, že by prostě to bylo nevyvážené, to, co najdou ty příběhy, ty střípky. Profesor Brandes před dvěma týdny osobně prohlásil, že je to vyvážené, že to je v pořádku, že ty pedagogické věci okolo toho jsou jako dobrý, ale hlavně, že to sedí. Takže prostě jako nějak se dá vlastně i spolehnout na to, že ty studenti střední škol, žáci, vlastně jako nevytvoří falešný obraz dějin, když je vypustíte do okolí a budou tam něco hledat. Prostě to riziko bych řekl, že je relativně minimální a to důležité. A důležité pak na tom je, že oni se vlastně učí to vyprávění sami. A mám za to, že pro nás je to tedy ta cesta, že my prostě právě neřešíme většiny a menšiny, spíš jakoby řešíme jejich vztah k dějinám, ať už by byl budován na jakémkoliv tématu. A oni si pak ve chvíli, kdy pochopí princip toho, že dějiny nejsou něco daného, něco, co je tedy zakódováno v učebnicích dějepisu, ale že to je něco, co se vypráví a oni se toho vyprávění sami účastní. A že to vlastně je přirozené, že se toho vyprávění sami účastní a že se mají právo a dokonce jako je to jako dobře, když se toho účastní. Tak jakoby je to teda potom ten proces, kterýmu my věříme, že přináší tu schopnost vlastně opravdu odhlednout od těch jakoby starých paradigmat, třeba od toho etnického, etnocentrického. Dejme tomu, je to třeba víc lokální příběh, anebo je to příběh nesený právě už nějakým tématem, které je víc současné a tím barem odpovídá víc na to, co my dneska řešíme. Typu, že třeba to území v pohraničí je nějaké narušené a to je to téma. A pak na tom se dá ukázat, to není jenom příběh té menšiny německé, to je příběh vlastně náš dnešní. Jiný příklad, příběhy nucených cest, to jsme dělali letos, to jsou jenom takové střípky jakoby z těch projektů, toto jsem sem dal, protože je to letošní záležitost. A jeho idea je jednoduchá, totiž, že jsme vzali německé studenty a české studenty a ti němečtí vlastně se vyptávali Němců, kteří žijí v jejich okolí, kteří mají nějaký vztah k českým zemím, mají za sebou tedy tu historii toho nuceného vysídlení. A ty čeští žáci se zase bavili s Čechy, kteří byli nuceně nasazení v Německu. Byla tam ta idea, že budou i ze stejného místa, to bylo docela obtížné toho dosáhnout, ale vlastně tam se také podařilo tomu dát nějaký
přesah v tom smyslu, že to byl příběh o nucené migraci, která na našem území v této drastické bolestivé podobě byla přítomná za té druhé světové války a po ní. Zároveň je to téma dodnes aktuální. Takže zase jako příklad pokusu nedívat se na to téma z hlediska těch témat, teda nedívat se na dějiny z hlediska těch témat, které nám oni sami jaksi předpřipravené nabízejí, nebo jak se traduje, že to jsou prostě témata, že, který se tradují, který jako Přemyslovci a tak dále, to máte prostě v těch učebnicích, tak máte pocit, že se to musí. Tady je to pokusit na to tedy z hlediska toho současného problému, který řešíme a který může být nějak aktuální. V rámci toho projektu pak proběhla právě třeba debata, kam my jsme z Česka vzali tehdy naší ukrajinskou kolegyni, která u nás pracovala v kanceláři a prostě jako z nějaké administrativní pozici. A ona vyprávěla o svojí migrační zkušenosti do Česka a v Německu tam pak byl nějaký Turek, který vyprávěl o svojí migrační zkušenosti do Německa. A vlastně jsme tomu dávali takové jakoby přeryby. A oni se na to pak právě zase zajímavě vidět na těch migračních příbězích současnosti ten etnocentrický princip vlastně se totiž jakoby dost významně odrazil v naturalizačním právu České republiky a Německo má stejný, protože pochopitelně ten konstrukci etnika jsme přejali od Němců. Takže vlastně ten problém, jak integrovat mladé Turky nebo mladé Vietnamce, je velice identický, v podstatě stejný. Takže si můžou o tom docela dobře povídat a zase ta historie je v tom integrálně obsažena. Tohle je zase příběh skončený minulý týden, tak jsem sem dal na ukázku. To je příběh, teda projekt přeshraniční, je to Durynsko, Sasko, západní Čechy a jsou to explicitně vybrané regiony, které oficiálně řečeno platí jako strukturálně slabé. A neoficiálně prostě to je region, kde když se zeptáte dětí, jestli tam chtějí zůstat, tak vám 99% z nich řekne, že po maturitě chce hned odejít. A prostě jedna ruka ze třídy vždycky se zvedne opatrně, že by měla jako cíl tam zůstat. Samozřejmě to ta otázka teď neřeší, jakoby, jestli to je možné tam zůstat nebo ne, ale aspoň ten chuť a ten vztah k tomu regionu. To prostě regiony typicky provinční, které trochu trpí tím, že vlastně ta provinčnost se zesiluje i tím, že vlastně tam není vztah k tomu místu. A my jsme neměli cíl skrze regionální historii ty žáky přinutit tomu, aby v tom regionu zůstali, to je jako nesmysl. Ale pokusili jsme se aspoň jim pomoct najít vztah k tomu místu, aby k ním začal promlouvat. A ještě ke všemu to pak dělat přeshraničně, aby zjistili, že vlastně ty regiony mají hodně společného, že ty struktury, typicky, že třeba nějaké výletní místa, nějaká rozhledna nebo nějaké jako parky, nebo tak, že to jsou věci, které jsou hodně podobné u nás v Německu a že vlastně ten životní způsob je pak hodně podobný. Takže tady vlastně ještě pak ta fotka, třeba bych ji okomentoval, to je kytarová dílna v Lubech. A tam byli žáci z Kraslic, třeba Kraslice, nevím, jestli jste tam někdy byli, tak upřímně řečeno, ruku na srdce, jakoby tam moc lidí nechce. A je to hodně, hodně daleko, je tam, práce tam moc není a vlastně to opravdu hodně zpustlé taky. Jo. A zároveň pak v Lubech jsou fascinující v Česku ojedinělé přežívající dílny na výrobu houslí a kytar. A vlastně to nebylo tím žákům nějak nakonec známo. Oni ví, že se tam vyrábí nějaké hudební nástroje, ale když teprve jdou do té dílny a vidí, jak fascinující práce to je, že to je vlastně taková ta jako práce, která má ještě hodnotu. To není, že sedíte v kanceláři a děláte něco abstraktního, o čem nevíte, jaký má smysl. Ten člověk, který prostě ty housle nebo tu kytaru vyrábí prostě několik týdnů, měsíců. A pak za to ani nedostane za to tolik, že se tak uživí. No, prostě těch dílen tam jsou vlastně poslední dvě, takovýhle soukromí malý, do kterých jsme prostě ty žáky přivedli. Jo, takže je to zase taková jako regionální historie, samozřejmě německá, ten kytarář tady je pan Němec, je to německý, prostě to je jako německého původu. A má tam právě ještě to dřevo po svém otci, které už se dneska nesmí těžit nikde, takže vlastně nemá nějaký, prostě já bych nechtěl teď říkat ten typ toho dřeva, ale už se nesmí dovážet, protože je vzácný a chráněný, ale ono má ještě po svém otci Němci, kteří tam už před válkou prostě ty kytary vyráběli. Takže to je k tomu. Aktuální projekt Hraniční pásmo, tak tam je zase pokus, ne, už končím, tak jo. Tam je pokus vlastně vzít hrané filmy staršího typu třeba a na nich pak nějakou analýzou se dobrat zase takový jako prostě jakoby jednak
analýzy, tam jsou vždycky diverzity, ta historie vyprávěná v těch filmech a pak to, jak se to vypráví, to je pro žáky dost atraktivní, funguje to dobře. Vzduchoplavec Kráčmera, to je projekt, který právě na něm jsem chtěl dojít k tomu, té pointě, že vlastně věříme, že přes to umění toho vyprávění příběhu se dá vlastně dojít, jakoby, že by se přesto mohl zrodit nějaký přirozenější, nový, hlavní příběh českých zemí, který bude nějak aktuálnější. Jo, teď je potřeba to neučit jenom žáky na základních školách, ale naučit to třeba i muzejníky v Národním muzeu. A pak by pak se možná něco jakoby pohodlí. Tak a děkuji za pozornost.